Jevgenij Prigožin, jedna z klíčových tváří ruské krvavé agrese na Ukrajině, blízký muž Vladimira Putina, se teď proti Moskvě obrátil. Zlo, které nese vojenné rukovodstvo strany, должно být остановлено. Они пренебрегают жизнями солдат. Они забыли слово справедливость, и мы вернем ее. Jeho cesta k vlivu vedla ze sovětského vězení, ve kterém strávil 9 let. V 90. letech zbohatl díky stánkům s rychlým občerstvením. Začal otevírat restaurace, jednu i v budově parlamentu. Získal konexe a jeho podniky navštěvoval i ruský prezident. Proto se Prigožinovi přezdívá Putinův kuchař. Jiní mu říkají Putinův řezník, jako velitel Wagnerovy skupiny, kterou založil před 9 lety v době ruské anexe Krymu, proslul brutalitou. Bývalí žoldnéři potvrzují, že skupina mučila ukrajinské vojáky i zabíjela civilisty, včetně dětí. Svoji pověst Prigožin stále více posiloval vzkazy na sociálních sítích. My odpravujeme ještě jednu partiu bojců VSU k sebe domů. Wagnerovci se v minulosti zapojili třeba do válek v Sýrii i Libii. Během agrese na Ukrajině se Prigožin ale dostával jako lídr skupiny do stále většího popředí. Začalo se o něm mluvit jako o nástupci Putina. Wagnerovci byli součástí nejkrvavějších bojů, včetně těch u Bachmutu, ve kterém opakovaně vyvěsili svoji vlajku. A to navzdory tvrzením Kyjeva, že město stále nepadlo. Сегодня пополудня в 12 часов полностью был взят Бахмут. Prigožin tvrdí, že má k dispozici až 50 tisíc žoldnéřů. Rekrutovat je začal i v ruských vězeních. Opakovaně si stěžoval, že ho Moskva zradila. Jeho rétorika byla s každým měsícem ostřejší. Odmítl své muže podřídit ministerstvu obrany, ruské velení kritizoval pro jeho slabost a tvrdil, že mu neposkytuje dostatečnou podporu. U nás nechvátka bojepřípasov 70%! Šajgu! Герасимов! Где мои припасы? Посмотрите на них, Právě proti ruskému ministerstvu obrany se vzbouřil a z Wagnerovci začal postupovat směrem k Moskvě. Podle posledních záběrů Jevgenije Prigožina zřejmě sám v Rusku utrpěl zranění. V jednom z posledních videí má na obličeji čerstvé šrámy. Barbora Maxová, Česká televize.